tady ale jo. Jede tady auto. Ten tam je položený. Máme oba se, ne? Já tady mám kamu dva položený, jo? Potřebuji help tady, kámo! Pojď, šu. Nice. Ještě kámo za náda, tam jde střílí. Ještě tam je další, vole. Dám štíty. A ještě dozad dostávám. Je v piči, vole. Štít běží, jo? Au. Za horizontem, jo, tam. To jsou bez shieldů. Ači nám. A 26 nábojů wireku, ale tak to je jedno. Ne, já kámu, já ti vyjdu muničák. Pojď si Marta vzít ty, ať můžu, a ne, počkej, ještě. Tohle tu máme tady ještě. Má to za horizontem, jo, tady. To ten muničák. Já vyhodím, kámo, ale potřebuji, aby se vzali Martěz, víš? Jo, tak si za to. Tady to Elkovu budovu, jo? Kámo, tady zala, tady. Tady dole, jo, bacha. Dostal mi to. Je tam ještě jeden. Taky položený. Ještě? Au. Hrou se do nás už tam zbraku, jo. Další položený. Kroky. Ne! Dostal něco? Já se zvedám. Pojď. Kámo, máme proti sebe dva lidi, jo? Každý je sám, ten týpek. Takže na klid. Uvidíš, řekni mi, jo? Já mám záda, mám mačku, jo? Mám záda, mám. Tady. Jsi řádil, ty vole. Ty vole, kámo, brutalit.